Takže v dnešním videu půjdu teda do bejsky mojí a zkusím se tam vylepšit, protože mám to docela rozbitý, jako ne rozbitý, ale prostě nemám tam nic skoro. Proto potřebuji sehnat nějaký dřevo a potom nějaký kamene bych zabral ještě. Takže tak. A jo. Spadlo mi toto, ale to nebudu asi těkom potřebovat úplně. OK, docela v pohodě. Každopádně já potřebuji aspoň 64, protože to je docela málo ještě. Mám 34 teďka. Spojím ještě okolo, jestli náhodou něco nenajdu. Nebo ne něco, ale jakoby, že jestli nenajdu nějaký další strom. Jo, tady je OK. Takže mi stačí jenom vykopat vlastně toto a vlastně tady ty dva bloky. Jsem jako vykoupat celý, takže tak. To je byl nějaký fight asi, vůbec. Já mám 49, to je možná bude stačit, nevím. Každopádně no moje bejska není tak velká, takže asi EU může mít takzvaně. Tady ještě mám ty kameny teda. Co jsem chtěl. Když tak kdyby si něco našel v okolí, tak mám invis. Což je dobře. Jako už nevím, co by jsem bez toho dělal. Ale proč mám tady ten štít, to nevím. To je jedno. Já zahodím asi... Co zahodím? Popnu si invisku. Ať můžu zabrat vlastně kameny. Já mám tak i tohodle. Vlastně já potřebuji jakoby pravej, že jako cobblestone. A já tam silk touch, no to je jedno. Tak, můžeme jakoby letět do mojí bejsky, jako nevím, jestli tady tím směrem. Nevím. Se podívat tady tím směrem, tady je. Jo. Počkej. Mi se to možná zdálo, ale já jsem viděl možná neck. Nikde tam asi není, dobře. Kdyby tam někdo byl, tak mám samozřejmě mejsku, takže Borice by neměl šanci. Takže tak.
můžeme zatím jakoby letět. Teď to se dám pryč. Co to? Co to je, kámo? A proč to umí bejsky? Já mám bejsku hned nad tím, kámo. Čekaj. Tam někdo? Čekaj. Tam je co? Andrej se střílá, kámo, ale to jako nepotřebuji, ale proč tady, kámo, prostě je tak bejska. Počkejte, je taková celka, OFC Team Base. To nevím, co je, ale radši nebudu. Radši jdu do bejsky, kterou mám hnedka tady. Každopádně já potřebuji dělat hlavně tady toto. A vlastně nepotřebuji kamene, proč jsem zabral kamene, ale to je jedno, když tak. OK, dobře. Flint. Ten se mi bude určitě hodit, takže si ji vemu, radši. Vypadal druhý, tak já se nemůžu, kámo, nic asi. Jak to je docela velký, mi to spadlo hnedka z toho prvního. Raz, dva. To je škoda, že nám ten haste, kámo, to je docela špatně. Neříkám, že ne. A mohl jsem tam vybrat enchant, aspoň to by jsem potřeboval docela. Protože já se chci udělat ještě enchantovanou lopatku, ale to nám říkám to. Dobře, ok, dobře, takže. Co vyhodím, abych mohl takzvaně. Vím, že v Ender jsem žádný shulker prázdnej. Asi tohle vyhodím. Nebo vyhodím tady tu blbost. Potřebuji docela do toho domu. Který jsem viděl, my jsme mají v té běžce. Nevím, proč tady voda. Je vlastně já jsem tady dával to, ale to asi je dobře. Okay. OK, takže jdeme tady postavit když podlahu. Ta bejska, kam je jich něco jako kveži tady blízko u mě. Jako nechci volat po bejsku, ale uvidíme, jestli budou hodný, tak možná je nechám žít, protože já docela potřebuju hodný lidi na moji stranu, jelikož nevím, jestli o tom víte, vlastně nevíte, protože já jsem na to nevydal tu moje minulý video. Já potřebuju, kámo, jakoby místo na dřevo, a to úplně nemám. A to je asi jedno. Dobrý. Tady když tak položím jaký dřevo. Já se potnu jednou, ať mám všechno. Potřebuji ještě děláme si crafting, který si dáme tady.
tady do toho můžu dát nějaký speedky nebo něco. Protože nám, že jo, shulker boxy, který jsem jakoby to měl předtím. Tak já tady vemu ještě něco. Já se potnu pet celý, že budu mít Ace Fire Resist, mám hodně místa. To je všechno? To jo, ok, dobře, takže teďka bych potřeboval tady dát enderbednu, kterou se schovám, protože se bojím, že mi to rozbijou borci. Tady bydlí kousek, ale ne, já se nebudu potovat, protože vím, že na serveru nikdo není, až někdo bude, tak tam tady, všechno bych dal tady spíš. Děláme se asi sleby, protože, nevím, ne sleby, jo, děláme sleby, to je jedno. Dobře, tak děláme si 6 slebů. A proč mám furt ty stone nějaký? Abych to možná dal i proto, protože když tam dolů, aha, tak takhle to nemůžu zabrat, dobře. Tak dáme to takhle nahoru, ať to můžu zabrat a zároveň, ať to mám pod kontrolou. Každopádně už mám invis. Tak mám gameplay, takže bych možná přešel jakože 1v4, protože když nevím, kolik tam bude, no, v těch hráčů, ale vidět tam jsou asi 5 těch vlajek. Nebo co to je, prostě nevím. A všiml jsem si toho, že mám i ten štít jejich. Já nevím, jestli jejich štít, ale raz, 2, 3, 4 vlajky, kámo, takže jsou 4 nejméně. Pak tady mají prostě netherite, kámo, všichni. A mají kobeby, to je docela špatný pro mě. Každopádně vemu si tady ten loom, co je tady u nich. Tak. Okay. Ale vidím, že mají docela pěknou bejsku. Tady ty bloky se nelíbí, ale neříkám věc. Každopádně já měl trošku bordel v shulkerech, že jsem mu jaký, že jo, wincharge a dáme tam pár jakoby blbostí. Teď takzvaně to, a také jsem raketky, protože mi docela docházejí raketky. Neříkám nic. Ok, máme fakt hodně raketek a fakt hodně winchargeů. Teďka. Takže tak. Já se docela bojím, že kdybych, já nevím, jaký mají hlavně tremy, možná mají tady červený, anebo se prostě, že mají jináčí tremy. To je docela záhada pro mě. Ale tu záhadu takzvaně vyřeším. A to v dalším díle, takže pokud se vám to video líbilo, dejte like, odběr a ahoj.